Kamera! 26, 3 po čtvrté. A akce! Přijal tyhle pohád, jsem se zařadil mezi ty, na který jsme vyrostli a který jsme milovali a neseme se i v sobě po celý život. Měl člověk pocit, že to je ta jeho pohádka. A vy takisto mali radí, tak jako jsem to mala rada já, keď jsem to úplně prvýkrát prečítala. Tak hlavně, aby ji lidi nestahovali zdarma. Proč? Je konec natáčení. A jdeme domů. Bylo to. Díky. Konec, přátelé.